zapojit všichni. Já bych chtěl ještě poděkovat panu faráři Polívkovi a brněnskému biskupství, že nám možná opět využít v této situaci stále. Takže děkuji. Úplně závěrem mi dovolte připomenout včerejší událost na Filozofické fakultě Karlovy univerzity, kde se stala tragická věc. A já bych rád teď na chvíli pustil památku obětí a vyjádřil soustrast rodinám těch obětí a jejich přátelům. Takže si vás můžu poprosit, jsme se s panem farářem domluvili, že bychom nejdřív se pomodlili se Otčenáš a potom, že bychom chtěli památku chvíli ticha. Takže vám
Yeah.
všichni tí blízcí se prosím připojí k našim basům. Tato řada a všichni tí blízcí se připojí k našim čtyřem statečným tenorům. A to s následujícím a zásadním textem je nám tu zima. A tento průchod vaší emoci můžete dát vždy, když se na vás otočím čelem a budu vás dirigovat. A pak si to mumlejte pod fousy a brblejte si tiše, protože soprány a alty vám budou chtít sdělit příběh o kolebnicích, kterými prostě zima chtějí dovnitř a chtějí něco dobrého dostat. Tak se pojďme naučit, co tam s tou zimou máte dělat. Začneme touto řadou, basovou linkou, prosím to. Já to představím, vy se přidáte. Raz a... Je nám tu zima, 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 pojďme to zkusit dohromady. Je nám to zima, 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 je nám to zima,
Thank you.
nikdo nemá názor, to je, nechci říkat, v jaké třídě.